No, a rozdíl mezi královnou, kterou hrajem naprosto většinu her, a králem, je jenom ten, je hodnocení 200%. Že na krále člověk začíná s nula surovinama a s nula penězma, na rozdíl od počítačů, který jako protivníci mají něco na do začátku. Když to má něco jako 20 tisíc peněz a 10 od každý surovin. Když to na královnu člověk něco má do začátku. Podle mě, když my začínáme, nebo podle mě počítač vždycky začíná tak, jako by hrál na koně. Něco takovýho. Jo, tak mi dej baštu a kyneho rovnou. Nebudeme troška řít na krá, je to hrozně nahoc. Jako? Já jsem se tam prašel. Raška. To je v ní špatný, jako. Teď si rašku, je to ne. Dej ti. Úplně všemocný. A tyhle možná to zlato, zlato od první dne vůbec není špatný. Je to napadlo. A to možná udělám. Jo, ostatní 2000 jenom za první týden. Tak bys měl. Tady taky dobře. Hlavní město jdem Síra je možná ještě lepší. Kozeň je taky dobrý. Nepiju ze skleničky. Sklenička je tady. Mám v tom dva různý nápoje. Jasně jo, než to zkusíme. Jo, já musím navolit. Mystika střelec, to je dobrý. Já nemám peníze. Vlastně. Ona se nemá knihu, co? To já si možná budu muset brát peníze, co? Co potřebuji? Můžu rovnou postavit tohle? Můžu, ale to potřebuji 2500. A to dostávám kolik? 500. A to asi musím. To já to možná s tím vůbec ne. Nejhorší, když člověk zrovna potřebuje peníze, tak tam dostane artefakt. A právě protože tam dostanete artefakt, asi 5% nebo něco takového. Co tady mám? Peníze. Dává peníze, no. To máš, můžeš mít druhý, co dává peníze. Ten přímo dává jo, peníze, tak takovýmhle peníze. Učuje se v pohodě, se aspoň od ostatních učí v kůva. To je jedno, to jako to ničemu neškodí. Je to vyrozený sněh. Je to vyrozený sněh. Aha. To je zajímavá křižovatka. No. To jsou peníze. No ale to si stejně z toho nepostavíš. Tak jsem se díval na to, jak hrajete Might and Magic, tak jsem se musel koupit. Heroesy. To není přímo Might and Magic, to je něco jiného, a to je Heroes of Might and Magic. Jsou úplně odlišné hry. V tuhle tu chvíli ty protivníci staví. První den postaví. Kasárny. Druhý den postaví gryfárnu. Třetí den má obrovskou armádu a běží z města. No, to není pravda, ale... Jak to napsal Heroes? Myslím, že je jednodušší psát jenom Heroes, než Might and Magic. Případně můžeš napsat HOMM právě. A jste nedostal. Hezký vzor, ne? No a musím zabít tyhle z těho goblinu, já si musím koupit armádu. To už zabiješ. Počkat, bude to trvat chvilku.
tady se nějaký to dohrne. A vy budeš mít dřevo někde napravo nahoře. Třeba asi tady někde napravo. To jsou čarodějnice, když to nedáš. A těch je kolik těch pak jmenů? A tam jde plejt. Jo, no, tak. Možná si podělám. Pomalej ty tam trpaslíky. Nemám na věc. Máš styku, si nemám. Já nemám dřevo, totiž. To taky nechci. Totiž podle mě dneska tenhle turnaj, no jasně, to je ono. To je totiž velký turnaj, to znamená, že tam budou lidi, kterým moc nejdou peníze, podle mě. Nebo méně než normálně. To by mohlo být to zajímavější. Protože ty podle mě vypadnou a budou hrát ještě. To máš to. Já tak jsem jako, když tam bude 100 lidí, tak jasně, že tu někdo bude. Furt nemám nic? Nemáš dřevo, no, nemáš taky, co? Mám to málo. Já nám ani magickou knihu. Jsem chtěl pátku streamovat. Streamování padlo. Něco na to bylo. Já jsem si říkal, že bych dneska mohl udělat nějaký celodenní stream, nebo zhruba celodenní. Ale včera jsem moc dlouho hrál Factorio, tak mi začal... Pojdou ke mně? Co? Tak mě začal bolet, začalo bolet zápěstí. To je dobrý. To je dost dobrý. Tak jsem se na to vyprt. A radši jsem hrál Factorio a nestreamoval jsem ho. Už jsem 0.15 dohrál tak 4x, nebo dohrál. To čemu já říkám dohrál, to znamená, byl jsem v všemocný fázi. Zajímavý, můžeš mi posílat suroviny, když nemám tržnici? Podle mě. Jenom nemůžeš odesílat, když nemáš tržnici? Podle mě. Už se to nepamatuju, ale myslím, že jsme to nějak z toho nedřív. Ano, tam nahoře. No a tohle poradíš, je to nějaké leto. No to teda ani nahoře nechci. Tak si musíš koupit armádu s tím nějakou. To nepovedlozím ani s armádu. Poradíš, máš střelce. Máš nemám magickou? Střelce, co si myslíš, že jako no to tam na gogy máš. A 7-7 gogů jako nikdy nezabijeho do toho. Jako... Jich bude 52. To je jedno. Ještě pro armádu je to. Já jsem dřevo ještě ani nenašel, tak si nestěžil. To je celá šance. No, ale jsme škopli střelce. Jako tady jsme prostě od 2 týdny pozadu, s tím se musíme smířit a... Snažit se, jak to jde. No, hru už máš proti... Jo, no to tady napravo. No jo, to musím tu jde. Nebo kostry a bude, kolik je kostry. Hulf sklad, no to dám. Je takhle, já jsem předtím mohl projít tady tudy. Já si myslím, že klidně královna by mohla být, že máš 0 surovin a jenom 10 dřeva, 10 kamení, nebo něco takového. A král by mohl být úplně bez všeho. Protože tohle to je fakt, protože nemáš ani dřeva, ani kamen. Ano, a potom budeš takovou armádu, který budeš víc.
Trpaslík je úplně na nic. To ano. Nikdo nedostane do hry. Ne, já to musím hodnout. Proč? Že jsem si mohl koupit tohle. Já se ptá něco v faktoru. Petrovi. Jo, Petrovi, ty jsi někdy subscribenul, když já jsem nebyl na streamu. Můžu dělat... Já napadu šepičku do chatu. Hlečku, počkej, já ti je dobrý, jenom to používáš u faktoria Bobs modu podavačů tu funkci offset. To jsem podle mě nikdy nepoužíval. To vůbec nevím, co je. Ale tyhle ty Bobs mody faktoria jsem hrál jenom jednou. A musím říct, že to byl asi nejlepší zážitek z faktora, co jsem měl. Super. Ha, takhle za dva. Zrada. A lepší. Messenger. No, už jsem vyvolal, jo. Tak za tohle. A to mám ráda. Kruvědní. Jo, já to nemám magickou knihu. Když nemám magickou knihu, ale světek můžu to kástit, nebo ne? Takže mi to upgradeujeme trpaslí. Dobrý, takže v tuhle tu chvíli jsem zhruba jako den jedna, když jdem na králu, tak to je v pohodě, zpomalím o týden. Jsem se. Imp. SK 0 peněz. It's Tyrion the Imp of House Lannister. Říkám si, že teďko 0.15 s Bobs modama ani hrát nebudu. Potom se hrou asi 0.16 s Bobs modama. A já jsem to pochopil tak nějak, že 0.16 už má být poslední neoficiální verze a potom už bude asi jednička. Nejspíš. Nebo je teoreticky možný, že 16 je poslední testovací. A potom bude nějaká něco, čemu řeknou třeba beta nebo něco takového. A tam už nebudou nic přidávat, už budou jenom bugfixovat. To vydali. Říkali, že to chtějí mít do konce roku vydat. Protože tam bylo několik jednotek po třech? To už no, já jsem to nezabil už. Já už jsem to nezabil. Já jsem se na to nekoukal. Umožní to zaplnit celý pás, jak z nižší části A, tak i z vnitřní. Vyzkoušej to, je to super. Jestli jsme náhodou, insert ti posune o půl pozice nahoru nebo dolů. A jeden ukládá na vzdálenější část, který druhý na vnitřní. Jo, to je zajímavý, to jsem nevěděl. A
Fire. Já nevím, jestli vůbec jsou silnější nebo ne, protože pokud má jenom AOEčko, tak se nevyplatí. Ale pokud jsou silnější, tak asi proč ne. Já nemám jak poznat. Tak jsem si vzal peníze. Dřevo máš, to je nejdůležitější. Máš ho hodně, to je taky důležitý. Mama. Tak nám někdo přijde a zabije nás. Když tak, jestli můžeš poslat 80, tak mi pošle 80. Peněz? Tak. Já stejně bych se vyměňovat. To várno radit se místo. No, to stejně nikdy nebude. Ty křesťárny musí hrát do Gabesky, to je dobrý. To je, a vem si tohle. Máš na to. Paráda jako. Yes! A tady máš efrikárnu ještě k tomu. To je fakt dobrý. To jsou Sacred Phoenixové. A se hnuješ po cestě. To je dost dobrý, to je dost dobrý. Dostušně. Jo. To je dost dobrý. Jsme tak takhle teď jen zpomalili. Jsem si 6 dní pozoroval. No a já budu se tady teďka, co to nemám, tohle mám, tohle nemám, to budu zítra. To paslíky nechci, no tak čekám na zítra. Ale to už to jsou 2500, takže budu mě dostat 500 kroků, jo. Jo. A není tam nejistná dobrý. Hodně dobrý. Petrobě, ty teďko hraješ Factorio 0.15. Jakým způsobem tam je například vyřešena taková ta science, která v 0.14 se s Bob Smurama byla taková ta modrá science, která tam byla z nějakých těch, jak se jmenovalo, z zinkových baterií nebo jak? Teďko je tam normální science, jako je v 0.15, anebo je tam taky nějaká ještě speciální další navíc?
2000. No, furt čekám. V začátku příštího týdne vytáhnu s Wood Elfem a High Elfem. Víš, co High Elf? Brandorf. Jsem si říkal, jestli by to přeložili Vysoký Elf nebo ne? Jak je přeložený Grand Elf? Velký Elf? Než. Jo, od naše velký. Právě, nebo tak to přeložili tady, ne, ne, jak, by, ne jak se přikávají. Přeložili nějaké peníze? Jo. 80? No, kolik seš? 400. Jo, to asi není problém. 30. To spadlo bez skrytýho pohybu, že jo? To je dobrý. To ano, ale často to spadne prostě. Jsou tam další dvě navíc. 100% případ. Modu Rivem, ale si nevím přesně nebyl. Je tam jeden z těch bobsů. Potřebuji nějakých 500 nebo 400 něco. No, bez šance. Stroma jestli nebudu kupovat, ne? To ne, ano. To potřebuji nahrát, 5000. 50 kům? Jo. Si teda nebudu skupit hrát. Někde. Já si koupím vysoké elfy. Dost krutý. Že mám i tohle mám hrát. Kennel. To je luxusní. Co je tohle? Kebetační otář, co? Nevím přesně, co to. Tak. Jestli tam nemůžeš třeba obětovat nějaký jednotky a nedá ti to lak nebo něco takového, možná to. Třeba by ti to mohlo by ti to dát větší lak a snížit morálku. To by jako odpovídalo. To by tak odpovídalo, no. Ale nevím to. To je trabu všemocné. To je zafalý, ale... Já jsem taky nevykoupil to mělo. Jsou rychlej, sedm. Jsou rychlej. A jaký mají barvy ty dvě další sensy? A tam bude nějaká ta fialová? Nebo vlastně takhle fialová, taková ta production? Taková ta světle fialová, jak dřív bývala alienská. Což já jsem nevykoupil. No, a teďko asi půjdu, takže nauč se prokletí, to ještě neumíš. Magický šíp už umíš, a tady nebo zpomalení, to myslím už taky umím, to už umím. Tak to je dobrý, tohle to nechci, na tohle to, na hův si netroufám. Já budu starou momentálně. Tohle to, tohle to asi musím udělat. Cože? Protože já mám moc malý spell power, no, jasný, který drží jenom kolo. Prčic. Vrta hulary. Říkám spell power 1, co?
Jestli nahoru nekoupit Nightmare. Ideální by bylo, kdyby takhle ten monitor napravo dole měl na hodiny. Jakoby Windowsácká lišta. Ale když mám takhle něco full screen, že bych tam tady neměl. To by mi bylo... Nějakej e-ink nalepovací hodiny. Že by to bylo skoro jako magnet na ledničku, ale to by se to líplo na monitor. Magická kniha? Jo, není. Nebo je taková ta univerzita budla? Cože? Já jsem ti fakt nevěřil. Takže zpomalení nefunguje, to už víme. Takhle by nefungovalo. Armageddon. Svěle pole proti magie, peklo, zemské elementály. And even the Grandmaster spell. A dobrý, nejsme to moc daleko, ten má škorpikory, ten má orly, což, to je všecko v pohodě. Tenhle ten má vylepšený, což je trošku moc, já jsme lepší než někdo, chápeš to? Tam ten má 7-7 sílku za znalost, to nechceš potkat. Já nechci potkat, je celkem málo hradů všichni. Tam lehněli. To je ono. Že to je on? Ale... Nebo to byl takový ten světlej? Nevím už. Co je tohle? Že potřebuji zásobárnu surovin. Myslím, že to byl ten světlej. Takový ten béžovej spíš. Potřebuji já na něco tohle? O jedna snížit rychlost. Tam ještě utéč, on tě nedržá. Ještě jednou dají střížet, to zapeč. Jousting bonus. Šetřeme se na to.
na kapitolu. Takhle kill shot, to znamená, že to má price plus 100 000. Tam je hrý, že ne. Dobrý. Snad tam snou lidé. Haha, už mi trvá kouzla dvě kola. Máme jedno. To znamená, že hnědý přišel takhle od smutu. Ne, tam jsou. Takže by, jo, tak to nebyl ten portál hlídan ještě předtím? Podle mě jo, podle mě byl hlídaný. A když jsem se jako koukal na skrytý pohyb, takže že by to bylo v minulém kole. Si nebereš 2000, ale bereš 4000. Právě, no. Červený hráč byl rozvrcen. Přišel hrát. Tak. Sorry, tohle je do podzemí. Tady je gnovej důl, který si můžu vzít. Tady jsou nějaký surovy. Tady se kupou mumie nebo co? Ani ne, ne. Objekt. Ale počkej, tohle chci, tohle chci. Je ne, ona ně mumie, mají jinou. Mají jinou. Mají nějakou pyramidu podle ně mumie. Nevím, co je tohle. Prostě je dneska. Vlastně ty trpasíky. Co? Ty fakt nemůžu držet. Mohl se prodat v tom cechu vlastně. Postoupit za ně stovku nebo nevím kolik. Co?
si vezmeš peníze, to jsem mal, to je úplně nic. Kdyby si vzal peníze a poslal jsem mi to, tak taky můžu mít za výboru. Jo? Mhm. Ale 2500 asi nemůžu nechat. To je úplně smysl. To je dost dobrý. To ano, to je krutně dobrý. Mám a ty ještě nemáš magie? Ne, ne. Já teda asi taky ne. Jsem level 13, no. Asi nemůžu vyskakovat. Síra dobrý. To bude bolet. Bude. Použij kouzlo. Máš? Tři dokonce. Tři načeká. Mám teď na bedač, ne? Bych počkal. Ano, ano. Já jsem si myslel, že mi přijdou blíž. Můžeš udělat tak? Ne. On jednou se bránil a po druhý byl na řadě a udošel. Ty démony, ať už pak směřuješ k těm... k těm jaguám. Ano, tohle budu zkoupit zítra. Paparadaparapa. Jsou dva totiž. Tři. Jo, tak to seš na tom dost špatně. Jeden, na který vůbec nemám šanci, druhý, na který mám šanci. No, takže jsem musel opět hrát. Mm-hmm. Mám tam hlavní hrát. To je tak všecko. Já se hlavně nemůžu vrátit hlavně. Ježí babá, to se říká, zase svý prostřed ničeho. Tady to taky nějaký vyčištěný. A to vůbec nevypadá dobře. To ne, no. Město nebyl přepaden. Proč na sebe nezautočí? Co měl? No dobrý, tak se nechoď sem, ať běž do tuto. Tam jde projít, podle mě. Projít, no. Ale je to asi nesmyslný. A tady co? Tady. A ty tři doly si můžeš zabrat. To není špatný. Já na to možná nemám, ale... Krystalový doly by se mi hodil. Jako? Nevím, jestli to nemá smysl jako zkusit projít. To daleko, ale... No, že to za to stojí. Ale asi na to nemám s touhle armádou. Asi bych si měl být po armádu. Našel jsem malé množství krystal. Čiže se to bude stavit hodně. Co tam je? A
To byl první týden, jako tam čtvrtý týden, to asi náhoda. Ale já mám pocit, že tam byly oba. Jo? Aha. To si podpeč. Vlastně. Existuje nějaká šance, že takovou kvůli neexistuje? Než si Madovi a Burejnou za pehrničku. Gemi. Já? Ani nevím, jestli to dám. Když se tak vydělat vodní okruh, to bude něco. Hnědej, zelenej, světle modrej. Dobrý, ten jde pryč. Taky písek, co? Písek ho zakopat, poušť zakopat. Co je prosím krystal? Nebo peníze? Krystal mám, no. Proč mi gemy? Mám gemy? Já si šel gemy vyslo. No, klidně. Tu myslím potřebu na paseku jednorožců, ale nevím kolik. Tak jo. Unicorn Glade? Vlastně má to smysl, to má smysl. Co mi přesně peníze? Fanfanky se mi hodili. Kolik potřebuješ? Já myslím, že jsem měl 3000, já jsem myslím, že 5000, když mi pošleš, tak budu na hlavní město. A 5 krystalů. A já tě pošlu nějaký týden. Potřebuji tu armádu, co? Ale to...
tebe. To tam pode mnou, no. My tam jsme relativně přímo nad sebou, to vypadá. Okay. To znamená, že dobře, že tam jsou portály, budeme chodit portálama. Co se stalo? Ten odjel, ten vzal síru a ten mi tam brabčí u mě. Ha, to je taky live. Jo. Tam spell power 2. Kolik potřebuješ těch domů? Nevím, asi tři. Ještě něco? Asi ne. Do kohrničky, jestli chceš mě poslat, tak mi to pošle, tak mi to pomůže. Ty budou čtyři, když se jíst, tak si řekni. Já tak nějaký pozbírám asi. No to je pravda, že máš díla. Problém je, že tady je tohle věc. Několik, nemá toho moc. Myslíš, že zabije tu hrdu? Těch arčnů zabije. Zabil bych, kdybych chtěl. No, čo to vpadí. Ale otázka, jestli to udělá. No, on... Vezmi rozhlednu. Pak se nejspíš buď vrátí nahoru. Já nevím, jaká je u mě inteligence napsaná. Takže ještě tam je něco, že je někdo průzkum, někdo je stavitel, někde váleční. A to je samozřejmě taky pravda, ale... Zástup? Tam jsem na ně nezabil. Potřebuješ? Já tu pepnu nám. Jestli než dokonce... Já ten jo, máš hraničky? Jo, to bych mohl stihnout, co? No, nemám hraničky, nemám příjem hraničku. Já mám hraničky, se hraničky nemám, já mám no, hraničky, máš, já ti můžu poslat, no. Zkusíme to, třeba to dáš. Třeba to dám. A, dobrý. Rybáři! Tady se modrý bařil pryč, jo? Tady nějaké modré. Kurník těch modrých, třeba tři modrý. Takže první je zelený. Cože? To není na studně, ne? Tady je studna. Pomilenu tady? Jsem mi vzdal. Ten svět. V pytle. Se tady jsem možná schopný projít takhle sem. Pojď se do té swingy. Nezajímá, co to je. Dobráně. Ups! To střílej mal, to jsem nečekal. Ha! Ps, blázen prostě. To máš život už 6, taky 6. Thank you.
Arnulf je dobrá blbost. Takže tady odsud může kdykoliv vylít hnědej, tyhle ty mě můžou, každý z nich mě může zabít. Což po nějaké hrně, které jsem neviděl. Ale tohle toho jsem schopný zabít, tohle nejsem schopný. Několik, to asi nejsem schopný zabít a to vůbec. Takže vzahu očíček, takže já se potřebuji dostat do svého města. Všem všichni protivnický hrdinové jsou mezi mnou a městem. Červený pramen. Pošleš mi nějaký hrničky, prosím? Pošlu ty hrničky. Čtyři nebo kolik? Tři? Tři. Jo, a já. Klemba stropaska, to je úplně v pytli. Kolik stojí tohle 10? Ty je to drahý. Já to tam to bude dolo. Já jsem naše rybaří. Co rybaří? Já nevím. No, konec, jako tohle asi nemůžu, ale a tohle? Asi. Asi nemůžu. Ještě tohle musím zabíjat ty věci. A, ještě nemůžu. What? Supreme Archangelové. Ha, ha, ha. What? Ha. Já to se dělal. Tak. Kde to stojí? 15. Ty to máš, ne? Jo. Dobře. To je něco. Možná dokonce má smysl koupit tohle a prostě. Jo. Já to víc. To bude něco jiného. Něco se mi nelíbí teda. Třeba i tyhle tyhle nesvíme, třeba zdrhnou. Stejný. Ten šel přijde na... Ne, to je stejný. Myslím, že to je stejný. No. Pět. Třeba gen pošlím se tři gemy. Hahaha, proč to tam hrozně bylo? Ale už to nezakástí. Balista působí tři škody. To ano, balista je největší blbost celý hře. Prostě vůbec to vůbec nemá existovat. Je úplně zbytečné. Je prostě je lepší mít jedno troglodyta než balista. Tak ano, předává jsme ho záda. Právě. Ha, bude jste zabila Griffin, Real Griffin. Cože? Uložit. No, to je zcela pěkný. Jo, pošlu mi prosím tě tři... To jsem možná říkal, co jsem nebo co, pošlu mi tři. Jdeme. Můžu stavět? Jo, ale nic už řeším, jo. Ty přeješ myšky, jo, ta level jedna. Jo, ta level jedna, to je. Jde hejst? Prosím, tři gemy.
To já ho zabiju. Koupím armádu a to ne... Já jsem koupil toto. Se vám jde dělat domů? Co? Nepůjdu žádný domů? Půjdu. Kolik mám příjem? 5700. 4700? 4700. Nevím, jak jsem myslel pět. Tak ne, nemusím to. Aha, ne. Sebral mi ty hrničky, co možná. Já nechápu, proč na sebe neútočí. Ne, tak ještě. To ten mě tak monstrózně štve. Co tam tady? Chceš doufat, že už tě nikdy nesebarou? Aha. Co tam na pod zapostaň tvrz zejtra? Zpřáv, ne? Peníze. Ale zejtra postaň. Tam je naši portál. To je fakt špatný. To je skvělý to. Aha. Je mi na něco být tam v tom hradu, nebo ne? To je neschopný, to zabít. No, když tam budeš, tak ho bráníš. To je takhle na té cestě podle mě jako dohaní někdo zaběží. Se kde je nejbližší například? Jak jsem jde projít? I tady, jo, i tady. Jo, tam jde projít. Ale ty seš dát tak rychlej. Počkej, tady to máš nějaký pozor na to. Kde? Je vlevo. To jsem si vůbec našel. Já možná po té cestě dojdu. Právě, no, já si taky říkám, že seš takový běhalista, že bys to měl zvládnout. Jo, a zítra teda chci postavit jednorožce. Možná si... Co? Jestli se tam dá dojít, tak on si možná dobije teďko. Co by to dalo bojovníka přesně na oltář? Je zkušenosti ti to dá. Dáš je tam, když ti dá zkušenosti. 640 zkušenosti dostaneš. To je vtipný. To je asi počet životů, jo. Počet životů nejspíš je, jako dostaneš zkušenosti. Takže si v totálním late gameu jsi schopný vykupovat armády a tím levelovat. Aha.
Ale taky v totálním late gameu potřebuješ tak 30 000 zkušeností a... No jasně, ale když vykoupíš všechny ogry a všechny démony a všechny golemy, tak... Světle modré, ať mi nepřepadne hra, to bude dobrý. Tohle to je možno, že skončí, ne? Mm-hmm. 6 mantikore problém, no, má všecko lítá. A takže jsou úplně na nic. A už se nikdy nedobiju zpátky a on dává 100 damage magickým šípem. Pokud neuteče, no. Mám se sílu 8. Jo, to je to nejho nemocnější. Ani nezraněná. Kdyby to dávalo 100 damage. Právě no, přesně, kdyby dávalo 100 damage, no. Můžeme to zkusit loadnout, jestli náhodou nebudou hrát dvě jiný. No, to asi už nebude. Já jsem do něj schválně rozbil. Viděl jsi to? Ne. No co měl, to? Víš co? Teleport? Ne. Resurrection, jak jsem říkal. Jo. Resurrection. Skrýšení? Skrýšení. Jsi na... To jsem tak já. To mi se budou hlavně hrdinu. Jo, to jsi ty. A prostě mi vykostěj. To je furt on, to je furt stejný hrdina. Cože on to, on došel i k hradu, i z... Ne, to je jiný hrdina. No, to jsem úplně v pětle. To se musím skončit. To ano. Bylo to na krále. Tak. Král je dobrý, když to se to daří, ale tohle to byl prostě problém, že jo. Já jsem měl hrát. A ještě ať vidíme moji mapu. Cože, já jsem byl rozdrcený nebo co? No, pro mě. Ty jsi neměl jiného. Měl jsem hrát, ale. Ten lidský. My mi ho asi sebrali taky. Já jsem chtěl sebrali. Tak to mě rozsekali úplně. No, takže vidíte prostě problémy krále. Přesně. Jde to hra, my jsme na tom byli podle mě celkem slušně, ale prostě... Byli jsme na tom dobře, ale tím, že mi uzavřel cestu mezi mým hlavním hrdinou a mým radem, tak jsem si už nemohl doplnit armádu a jednotlivý armády on úplně zničil. Kdybych já měl hlavní hrdinu v mým hradu, tak si ani neškrtne. Takhle bude, jo. Tak jo, a vidíte se, tohle to asi to stejně uploadnu, ať vidíte, jaký to je, dám nejspíš do názvu, že to takhle dopadlo, aby lidi nestráceli hodinu času tím, že se budou koukat na něco, co nedohrajeme. Je to poučení pro příště a uvidíme se příště. Možná zase budeme hrát krále, možná královnu, možná budeme hrát za dlouho, možná za nedlouho, uvidíme. Tak jo, tak čau. Zatím.